To je totiž, tahle historka svědčí o tom, co režiséři jsou za lidi, jo. Je to z natáčení filmu, tragického filmu, kde na konci toho filmu potřeboval režisér, aby nad posetým polem mrtvolama vojáků vzletěl orel, zakroužil a odletěl. A na to ten režisér potřeboval cvičenýho orla. Tak zašel za svým asistentem a říkal, pane asistente, já potřebuju cvičenýho orla, abych mohl natočit tu poslední závěrečnou scénu. Ten asistent povedal, pane režisére, my jsme se na to informovali, orel jako takovej vůbec nelze vycvičit. To prej není možný. Ten režisér povedal, to mě nezajímá. Koukejte se nad orla, cvičenýho, jinak já ten film prostě nenatočím. Ten asistent, tak v tom případě to je něco jiného. Toho seženeme. Tak ho začali schánět a taky jednoho dne se stalo, že za ním přišli a říkali, tak pane režisére, můžeme natočit tu scénu nad tím bitevním polem. Prosím vás, máme tady člověka, který tvrdí, že má s sebou cvičenýho orla. Přišel tam chlap, takhle držel v ruce klec, tam vsadil orel. Takhle ono jako než takhle jako v tom a povídá, tak ten asistent pán, tak tady je ten člověk s tím orlem, ten režisér pán, no tak vidíte, to bylo právě kecu a tady vidíte, že tady orel a to, tak to můžeme natočit. Tak prosím vás, pane, říkal tomu člověku, který tam zoufale seděl, hejte se, já si to představuji asi následovně, pozor, já potřebuji, aby mě ten orel vzletěl 5 metrů do výšky, jo? A zleva doprava, aby mě utvořil kruh v poloměru 6,5 metru, potom 2 metry vystoupal vejš, potom v poloměru 7,5 metru, aby utvořil kruh a z pravé kanty, aby mě vyletěl ten orel ven. Ten chlapo, já... No tak já mu to řeknu. Opa, buďte tak laskavej, nebudeme zdržovat jeden druhýho. Takže on šel k tomu, tam orel, co? Pán, prosím tě, Karle, nebo jak se jmenoval ten orel, režisér by potřeboval, aby si vzletěl 5 metrů vysoko, teď ten orel. Potom zleva doprava, takhle, víš, jako ve směru hodinových ručiček, takhle, aby si utvořil kruh 6,5 metru a pak o 2 metry vejš, pak poloměru 7,5 metru a pak, aby si dal orel. Vyletěl. Tak chlap šel k režisérovi, pane režisére, tak já jsem mu to říkal. On kejve hlavou, no tak jsem říkal, no tak vidíte, no tak to můžeme natočit. Kamera! Chlap! Mávnul na chlapa. Chlap otevřel dvířka u klece. Dvířka se otevřela. Orel. Seděl. Najednou vylít, vodlí do hajzlu a v životě ho nikdy neviděl. První náš zájezd na západ divadelní fakultou byl do Nancy a na mezinárodní světový festival. A tam si se normálně všetko ne, tam jsem se samozřejmě, jak bylo tehdy mým zvykem, nebo
ještě než jsem se seznámil s mojí ženou, která tady zrovna je taky, tak bylo mým zvykem se všímat hezkých dívek a tam byla jedna taková hezká francouzska, tak jsem si říkal, že bych se od ní mohl přiučit francouzštině a taky třeba i něčeho jiného. No a tak jsem tam s ní trošku jako to... Konverzoval. No ale bydleli jsme v penzionu, kde prostě byly manželský postele, ale ne, ona bydlela jinde, to byla francouzská, ale já bydlel se spolužákem Pavlem Pavlovským a ten najednou během toho pobytu v té Francii dostal nějaký neštovice, jestli černý nebo planý, prostě neštovice. Jo, co? No prostě, ale hrozně nějaký nakažlivý to bylo, jo. Teď mě to řekli tam někde a řekli mě, že ho odvezli do nemocnice a já s ním spal na manželských postelích. A teďka odvezli ho do nemocnice a teď já jsem říkal, no tak, samozřejmě hlavně mi šlo o sebe, že jo? Abych to nedostal taky, jo? Tak jsem si říkal, teď já musím jít, tak jsem šel za šéfem toho hotelu a se svojí tehdejší francouzštinou, tak ona se nezlepšila od té doby, o moc teda, jsem šel k němu a povídám, a splet jsem si 2 slova, který vůbec ani zvukově ve francouzštině v češtině spolu vůbec nesouvisejí. Prostě vůbec spolu nesouvisejí. Já nevím, jak je to možný, jo. Slovo strop se slovem ručník. Já jsem chtěl, aby mě vyměnili ručníky v pokoji, abych prostě nedostal ty neštovice. Jasně. Takže jsem chtěl udělat hygienické opatření a šel jsem k tomu šéfovi toho hotelu. Monsieur, s'il vous plaît, je vais échanger le plafond dans ma chambre. Pane, já bych chtěl vyměnit strop ve svém pokoji. On se na mě tak podíval a pourquoi, monsieur? Proč, pane? A pán, parce que mon camarade est malade, protože můj kamarád je nemocen. A proto vy chcete vyměnit jako strop ve svém pokoji? Ano. Kde máte pokoj? A pán, prosím, tak jsme šli, jsem šel první, on šel za mnou teda, já jsem otevřel pokoj, on tam vlez, jsme tam vlezli oba a on najednou. No a proč se kouká? Proč neveme, když teda nepřived upratovačku, nebo a proč teda, když už je tam sám, proč neveme ručníky a nevymění je? A čuměl na strop a povídá, ce n'est pas possible, monsieur. To není možné, pane. A teď jsem si říkal, protože jsem byl z východního bloku, jo, já jsem říkal, tak takhle s náma tady zacházet nebude. Jako tyhle šmejdi, co si myslej? Kdo my jsme, nebo co tohleto? Tak mu povídám, monsieur, chez nous, u nás to možné je. A on povídá, a kde to je u vás? A já pám, dala Čekoslovakii. A on pá, tak jestli u vás to možné je, u nás to možné není. Já se pám, ty hajzle, co si vlastně o sobě myslíš? Jo, prostě. A on šel takhle zpátky po té chodbě a já jsem vyběhl za ním a řval jsem na něj. Mon kamarád je malád, můj kamarád je nemocen. On se otočil a ne váš kamarád, vy jste nemocen.